Ještě je potřeba vysvětlit, jak se dostanu na ty spolužáky, já jsem se měla dostala před sebe. To třeba vysvětlím. Je to jeho 79. utkání, 30krát dovedl Finsko vítězství, 30krát dovedl poražen, 5 utkání skončila nerozhodně. Ještě fanoušci byli včas informováni o tom, že Mercedes bude končit. Teď nespí, táta natáčí. Ty byly skrný pohledek, že to bylo náročný. Jenom maky institutu tedy. Kdyby. Dělej. No. Super, tobě to jde. No. Cavalieri. Cavalieri vidí rozjetého Erika Stola, ten dostal ten puk hodně plus penaltýku, nezakončil přesně, ale znovu trochu divoká kombinace, tentokrát opačné pořadí. Erik Stol přidával Cavalierimu a Finové vyhazují na zakázané úvolí. Ale to je hned na medianou... Pořádně, Kristýko, pořádně. To jde tak pěkně. No, vidíš. A už jsme z toho unavení, viď? No. Ty šerítko je to. Armstrong, Jordan a Pace, to přidávali dohromady na semifinále. Hezky. To byla perda. Ještě udělej tím. No honem. No to umí tak pěkně. To umí jenom naše Krista. Jo. No, Kristínko, honem. Udělej tím. Jo, já budu na Kristu, viď? No, vidíš, hezky. To byla dvojitá rána, 2 muchy, 1 hranou, viď? Jenom takže projíždí kolem něj taková došlu, aby si to zapracoval. Jen pro přesný, že to ráno nebyl Jarko, ale a ten mal byl opravdu zbytečný. Táta, viď? Semifinále. A jeden z historických gólů Finska. Mu se bude říkat asi gól mladších bratří, protože půl Olympu přihrával Mikovu. Tu máme šikovný dítě, vytáhl. No, výborně, ty jsi šikulka. A ještě udělej buchy. No, je. Jo, a z druhé strany dokonce. Tak jo, mám končit. Začíná nevzdájem, na pásma. A nakonec ještě jednu velkou ránu. No. No vidíš, že to jde. Výborně, no ty jsi šikovná. No. Ještě se uspějí do kamery. Tak se podívej. Ale prošel a dostává No ne, kdyby to věděla, ne?